Na zahradě nám vždycky rostla cibule, které jsme říkali bošlejch. Je to něco mezi zimní cibulí a cibulí kuchyňskou a je naprosto bezúdržbová. Na jaře jenom odstraním zaschlé loňské stonky, jinak nepotřebuje žádnou péči. Tuto vděčnou zeleninu pěstovaly už naše prababičky. Já ji mám na záhoně několik desítek let, rozmnožuje se sama, nebo když najdu po zimě nějakou cibulku, jednoduše ji zapíchnu do země a ona zakoření. Její správný název je cibule prorůstavá, ale má spoustu lidových pojmenování, jako například cibule poschodová, patrová, sibirská nebo egyptská. Raší brzy na jaře a její stonky vypadají jako tlustá pažitka. Jsou také duté, ale mnohem silnější. Svoje názvy získala kvůli pacibulkám, které se tvoří na koncích stonků. Ty ještě na rostlině dál raší a vytvářejí se další cibulky, a to v několika poschodích. Za ty roky, co mám rostliny na záhoně, jsem na nich nepozorovala žádné květy a tím pádem ani semena, kterými by se daly množit. Množí se hlavně pacibulkami, které jsem ale nikdy neviděla v žádném zahradnictví. A to je možná důvod, proč o této cibuli začínající pěstitelé ani nevědí. Z rostliny se dají zužitkovat všechny části. Malé cibulky sklízím už od července. Dají se použít všude tam, kam se dává normální kuchyňská cibule, ale protože jejich velikost je miniaturní a loupání vyžaduje trochu trpělivosti, do guláše je určitě nedám. Používám je stejně jako například šalotku hlavně do salátu z fazolových lusků nebo rajčat, ale oproti šalotce mají ostřejší a výraznější chuť. V angličtině se této rostlině říká kráčející cibule, protože koncem léta se pod tíhou dozrálých cibulek ohnou stonky k zemi a cibulky sami zakoření, takže rostliny jakoby kráčejí po zahradě. Během let se postupně rozrůstají a vytvářejí větší a větší trsy. Jsou plně mrazovzdorné a když nemrzne, začnou rašit i pod sněhem. U nás doma je nejoblíbenější částí hlavně nať, která má vynikající chuť a obzvlášť na jaře je cenným zdrojem vitamínu a jiných důležitých látek. Postupně ji sklízím skoro celý rok a přidávám podobně jako pažitku například na vařené brambory, omeletu nebo na chleba s máslem. Nať i malé cibulky obsahují léčivé látky s antiseptickými účinky. Kromě natě a pacibulek se dají v kuchyni také použít i cibule, které rostou v zemi, ale těmi se mohou rostliny i množit. Trs vyrýpnu, rozdělím a zasadím do normální propustné půdy s přídavkem kompostu. Prorůstavou cibuli pěstuju na slunném místě, ale i v polostínu. Mám ji mezi bylinkami nebo samostatně na záhoně. Dá se pěstovat i v truhlíku na balkóně. Cibule původně pochází pravděpodobně z Asie.